to udělali, ale abyste nehádali limitované. Všichni odjeli. Já to si chválu. Oni a tak to vás. A vy jste ty přesně, co odjedou. Máš světě, nebo si to hádat, nebo si dal pomalej nebo vytvář. Rozumíš mi? Já to udělám, jo? Tak si udělal průměr. No, jo, tak si průměroval, víš co, jako jo. Jo, tady si nejvíc rád vysvětlal, jo. Uvidíš jako pod tím lečem, jo. Jo. Jo, ten tam krakuje s tím. Právě chtěl zajít. Když se všechno, že to nejdeš přijde, jo? Ne, tak se nechce zbránit. Za malým poskopce nechce nechce zbránit. Když se koupil ten skop, jo, kam je. Tohle to pozdraví, že jsi, jo? Tamhle pojď do zádu. Na spalách. Aby tam na ten rozhled kouřivej kolo. Jo, ještě to jsou kouřivé, jo? Užij si to. Pozdrav Pitko, z Malého Hákvě. Super, Veru. Vítáme tady a počítáme se, protože tím...